Dobrý den, tady je Filip Hvízdal z Marketing PPC. Dneska se podíváme v rychlosti na to, jak vytvořit jednoduchou konverzi v Google Analytics 4 v případě, že jako konverzi chceme měřit zobrazení nějaké stránky. Nejčastěji to využijeme v případě, že například vyplníme formulář a po vyplnění formuláře je člověk přesměrován na nějakou děkovací stránku, tak abychom viděli, kolik těch děkovacích stránek se zobrazilo a kolik tady máme konverzí potažmo vyplněných formulářů. Pokud se vám líbí naše videa, tak se můžete přihlásit k odběru našich videí, případně dát nám k tomuto videu like. Děkujeme a pojďme na to. Takže já jsem si tady připravil stránku, kterou budu chtít změřit, která má URL, i URL obsahuje e-mail potvrzen, což si skopíruji, protože to budu potřebovat. A přes administrátora si nejprve musím vytvořit událost zobrazení této stránky. Jak vidíte, tady už nějaké události jsou. A jednu z nich, která je PageView, i použijí. Já samozřejmě, kdybych chtěl měřit zobrazení stránky, což je událost PageView, která se automaticky do Google Analytics 4 posílá, tak kdybych chtěl měřit všechny jako konverzi, rovnou to tady můžu zatrhnout, ale z toho nebudu mít žádný užitek, protože já chci jenom nějaké konkrétní konverze měřit a tady mi to neumožňuje nic změnit, ale já to udělám tak, že vytvořím novou událost. A tu novou událost si nějak pojmenuji, například děkovací stránka. Doporučuji u toho názvosloví přemýšlet jednak teda, abyste se v tom potom vyznali. Druhá věc je, nepoužívejte tam mezery ani žádné znaky, jako jsou háčky, čárky, aby vám to fungovalo. A doporučuji všechno používat jenom vždycky malými písmeny, protože když použijete jednou malými, jednou velkými, někdy se stane, že jsou to potom dvě rozdílné věci. Takže například děkovací stránka mohu použít. Musím tedy definovat, že se jedná jenom o některé děkovací stránky a ne o všechny. Prvé teda událost použijí PageView, což znamená event name srovná se PageView. Chci tedy, aby se mi Google Analytics 4 podívalo událost PageView, to znamená zobrazení stránky, a vybralo z nich pouze ty, které obsahují ve svém URL, tady vyberu obsahuje a vložím to, co jsem si skopíroval, obsahují e-mail potvrzen. Já bych tady samozřejmě mohl použít i nějaké další podmínky, pokud bych chtěl řešit něco složitějšího typu irregulární výrazy, pokud bych chtěl třeba naraz změřit více stránek, ale nebudeme si to teď komplikovat, chceme změřit jenom tady tu jednu stránku. A teď já, jestli to budu chtít označit jako konverzi, tak si skopíruji název té události, protože když teď tu událost vytvořím, tady mezi událostmi se mi zatím nezobrazí, může to trvat až 24 hodiny, se tady objeví. Nebo tak je možné, že ta konverze nastane jednou za x dnů, tak než abych musel čekat na to a hlídat si tady každý den, že se mi ta událost tady už objevila a mohli označit jako konverzi, tak já mohu jít rovnou tedy do konverzí a vytvořím novou konverzní událost a sem pouze vložím název té události, který jsem právě vytvořil, který se s ním musí přesně shodovat a dám uložit a tím jsem si vytvořil už i tu konverzi, kterou mohu rovnou importovat například do Google Ads a nebo se na ní podívat potom v reportech. Samozřejmě teď mi tady svítí nuly, protože dokud k ní nenastane, tak tady nuly budou. A i kdybych to teď šel hned vyzkoušet, tak se mi tady ještě nic neobjeví, protože Google Analytics 4, některá data jsou tady trochu spožděná, ty konverze se můžou propsat později až za třeba pár hodin.